Strana 58, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte úkoly dle zadání. Vyřešte je, přerušte si video a až to budete mít spočítané, tak se vraťte k tomuto videu a porovnáme si řešení. A jdem na to porovnání. Já si sem dám řádky a jdu číst úlohu A vypočítejte délky stran A, B, C, D, E, F zadaného mnoho A, délka A rovná se délce D. Tak pozor, cože to mám vypočítat? A, B, C, D, E, F. Tak, když se na to tady dívám, na ten mnoho tak vidím, že délka strany A, délka strany C a délka strany D. Tady je ještě napsáno, že A a D jsou si rovny, ale tady i C. Takže A rovná se, vezmu to postupně, C, A rovná se C a to se rovná D. No, ale kolik pak to je? Jak to vypočítám? To je vlastně Celá tahle strana, čili 45, nebudu zařazovat délky nebo jednotky, mínus tato strana a mínus tato strana. Takže to je mínus 20, to je 25 mínus 15, rovná se 10. Takže já si to tam, dopíšu si to tam. Vejde se mi to tady. 10, 10, 10. Ale jo, tak uvidíme. Tak a teďka, tak to už mám. Co jsem to má? Ačko, Cčko, Dčko. Tak jedeme dál. Tak nyní se pustíme do B. B tady. A kolik to je? No, Bčko. To máme. Aha, já už to vidím. To je vlastně celá tahle ta strana bez. Takže 50 cm bez téhleté strany, bez 30, a ještě tady bez dalších. 10, tak to je bez 3,20 10 cm. Tak, to máme další, takže sem si napíši také 10 cm. Ono se to tady dalo odhadnout. Takže to máme B a teďka budeme pokračovat na na Ečko. Tady. No a to, jo, už to vidím. To je vlastně tahle strana minus tahle ta strana. 30 minus 15 rovná se 15. Takže E sem patří 15. No a ještě nějakou barvičku, aby jsme vypočítali F. No a to máme vlastně těhlech 50 minus těhlech 30. 50 minus 30 rovná se 20. A já si to sem teda také napíšu. Tak a teďka, když v tom mám trošku pořádek, tady tohle to smažu a ještě tady to takhle smažu. Tak a teď jsem opravdu zvědavý na to, jestli jsem to vypočítal dobře. Tak tohle malinko posuneme. Tak A10, ano B10, C10, D10, to máme tady. E15, ano, F20 cm. Já se omlouvám, nemám tady jednotky, měly by tam být A rovná se 10 cm. Tak, jedeme dál. Úloha B. Vypočítejte obvod mnoho úhelníku. Takže já můžu takhle 20 plus 20 plus 15 plus 15 plus 15 plus 10 plus 30 plus 10 plus 10 plus 10 plus 10 plus, 10 plus, 10 plus, 10 plus, 10 plus 45. Tak, ale mně se líbil na tom šedém rámečku ten zlepšovák. Tady, takže to mám. Tady mám 45. A teďka na druhé straně, na druhé straně mám tady tyhle ty tři strany, když dám dohromady, tak také 45, ale pozor, plus, ještě tady o tyhle ty dvě navíc, takže plus 10, plus 10, a teďka když vemu tady 50, plus 50, Plus, a tady vlastně tahle ta strana, tahle ta strana a tahle ta strana dává také 50 dohromady. Takže 90, 100, 110 a 100, 200. 10 cm, já to tady napíšu, o rovná se 210 cm. Tak já si myslím, že tady v, té, v tom řešení to bude ano. Pěkně po jednotlivých stranách dohromady, ale já jsem to vzal trošku, trošku rychleji. Tak a teďka se dáme do C -čka. a C -čko je o čem? Vypočítejte obsah mnohoúhelníku. Jejda, tak jak jste, jak jste to rozdělili? No mě tady napadá víc možností, tak já to zkusím takhle tohle bude S1, tady takhle druhý proužek S2, potom tady si nechám čtverec S3 a tady S4. Tak, teď už se v tom skoro nemůžu vyznat. Nevadí, tak jdeme. Tady to je S1, to je 10 x 45 plus S2, zase desetkrát a kolik je tohle to to je 45 bez 10 45 bez 10 10 krát 35 10 krát 35 tenhle ten S3 to je 15 krát 15 15 krát 15 obsah tohleto čtverce a ještě S4 30 krát 10 30 x 10 cm, tak já si popojedu dál a teďka to máme 450 plus 350, tak to už jsem na 800 plus, jej dá 15 x 15, 10 x 15, 5 x 15, 225, že jo? 225 plus 300, takže tadyhle jsem se zaseknul, to bylo 800, k tomuhle je 1000, 1025, 1325 a já si to tady vypíšu, e obsah tohoto mnohoúhelníku je 1325 cm čtverečních. Tak ještě porovnáme s tím Řešením 1325. Tak, hm, náhodou jsme to rozdělili stejně, ale dalo se to rozdělit třeba tady ten S1, tohle S2, tohle to nechat stejný, nebo tohle to rozdělit takhle a takhle. Tech tak možností rozdělení bylo víc. Rozepsání jednotlivých obsahů, jo a Výsledek máme schodný. Mám ho shodný i s vámi, tak to jsem rád, že dokážete použít i ty vychytávky matematické, které byly v úvodu této stránce na šedých rámečcích.